Já bych tady dnes přivítala dva mé hosty, vlastně hostkyně, ženy z oboru marketingu, které pracují s influencery. Je to Hana Krauzová a Sandra Richterová. Poprosím potlesk. Ahoj. Dobrý den. Zdravím. Dobrý den. Zdravím. Ahoj, Věru. Ahoj. Tady to je odložený. Tak, dámy, já než vás představím, tak já bych tak uvedla, proč jsem si vás vlastně pozvala. Měla jsem tady předtím tvůrce obsahu, kteří se primárně soustředí na oblast cestování. A já bych to teď chtěla vzít z té druhé strany. Já bych se vlastně chtěla dozvědět, jak to dělají ty agentury, jak to dělají ty firmy a jak vlastně vzniká ta spolupráce mezi tvůrcem a tou značkou nebo potažmo vámi vlastně agenturou. Chtěla bych se dotknout i tématu cestovního ruchu, protože vlastně, Hani, ty jsi výkonnou ředitelkou v Amazing Places. Ano. A tam to hodně o tom cestovním ruchu je. Vlastně potažmo o těch místech u nás zatím v Česku a možná i potom v zahraničí. S tím, že Sandruš je generální ředitelka agentury Elite Bloggers, zastupuje české a slovenské blogery, influencery a teď i podcastery. Koukala jsem, že jste spustili i podcastové studio. A to my nezahálíme, my taky budeme podcastovat. A Sandra je mimochodem, to má i z druhé strany, ona je zároveň blogerka a podcasterka, vystupující pod jménem Made in Prague. Tak já vás tady, dámy, ještě jednou vítám. Děkujeme. Pojďme se rovnou vrhnout na to, jak to vlastně funguje. Jakým způsobem navazují firmy kontakt a tu spolupráci s nějakým tvůrcem? Já bych možná začala od tebe, Sandruš. Já když to řeknu asi úplně obecně, tak primárně ta komunikace nebo vůbec to navazování toho vztahu s těma influencerama probíhá asi online formou, dává to možná trošku smysl, protože přece jenom je to online marketing, takže primárně asi ty klienti oslovujou ty daný influencery třeba formou e-mailu. Otázka je, na základě čeho se je potom vybírají. Tam si myslím, že těch aspektů může být trošku víc, protože to může být. Vím, že jsou klienti, kteří to třeba hodnotí podle čísel, jaký má ten influencer. Pak je druhá skupina, která naopak to hodnotí podle nějakých sympatií a třeba formy, jak ten influencer komunikuje. Ale primárně bych řekla, že asi tam ten vztah funguje touhletou formou, že opravdu si volej, kdo se jim zrovna hodí do toho konceptu. A předpokládám, nebo aspoň z naší zkušenosti, je to primárně jakoby formou e-mailu, což je teda občas náročný a je potřeba, pokud tady je někdo z řad klientů, tak i ty e-maily psát asi nějak stručně nebo lépe řečeno, aby jakoby dávali smysl, aby ten influencer věděl, co se vlastně po něm chce. To je kolikrát nám přijde taková nabídka, že vlastně nevíme vůbec, co se jako z toho vzít a co vlastně se od toho očekává, ale primárně asi online formou. A já vlastně jenom uvedu, v tuhle chvíli se bavíme o tom, že firma kontaktuje vás jako agenturu a vlastně vyřkne ten požadavek, co by teda vlastně od toho onlineu chtěla, proč si asi vybrala přesně tady tak toho influencera a jako teď mi jako poraďte a pojďme teda přesně tak, ale dělat. Myslím, že to funguje i na stranu těch influencerů, protože vlastně často nám ty blogerky přeposílají ty e-maily, takže trošku vidíme, jak vlastně ten klient nebo ta firma, která očekává nějakou tu službu, jak komunikuje. Ale je to přesně, jak říkáš. Super. Jak to máte, Hani, vy? Já musím říct, že my asi nejsme úplně na tom stejně jako Elite Bloggers, nejsme úplně agentura, která by vlastně zprostředkovávala ten kontakt mezi tím klientem a influencerem. My vlastně sami jsme takovým influencerem, máme sami na Instagramu 100 000 sledujících, na Facebooku skoro 200 000, takže i my sami vlastně o těch místech, která tam máme, tak vlastně jim nějakým způsobem pomáháme dostat se do toho povědomí té širší veřejnosti, ale a musím říct, že my jsme šli na tohle cestou opravdu pokusu omylu, úplně na začátku. Byli to sami blogeři, kteří nás oslovovali a občas teda musím říct, tomu se možná i dostaneme, že to bylo takovou formou a máte někdo o víkendu volno, chtěla bych jet na dovolenou. Takže to musím říct, že tomu se opravdu dneska vyhýbáme. Musím říct, že za ty roky se to zprofesionalizovalo. A teď možná i oproti Elite Blogger, samozřejmě ta komunikace funguje především formou nějakého onlineu, jak oslovení přes Instagram nebo přes e-mail, ale my se vlastně se všemi těmi našimi influencery osobně potkáváme a vlastně na nějakých osobních schůzkách si říkáme, co bychom od toho očekávali, jaká jsou jejich očekávání, aby vlastně potom ten výsledný efekt pro to místo, potažmo pro nás jako Amazing Places, byl co nejlepší. Tím se dostáváme možná rovnou k tomu, jak vy si vlastně vybíráte toho vhodného tvůrce. Máte tam nějaký filtr, nebo protože ne, každý tvůrce dneska už na internetu tvoří hodně lidí, někde je kvalita, jo, někde ne. Tak jak to vlastně, jak to máte?
My vlastně jsme si původně mysleli, že budeme mít takovou velmi úzkou komunitu těch influencerů, třeba 10-15, kteří s námi budou pravidelně jezdit. Ty jsi jedna z nich, to tady můžu prozradit určitě. Ano. Ale musím říct, že samozřejmě z časových možností, tak úplně ne vždycky jsou to jenom těch našich 10-15 takových těch klíčových lidí, kteří s námi jezdí. Občas vezmeme i někoho dalšího, protože máme různé podprojekty, máme teď Amazing Places na kole, máme kouzelné chaloupky, že máme ještě nějaké další projekty a na to vlastně navazujeme vždycky toho konkrétního člověka, který se k tomu místu hodí. Takže právě ta osobní schůzka ti dá hrozně moc. Mm-hmm. Hrozně moc nám toho řekne o tom člověku a snažíme se ho potom napasovat na to vhodné místo, abychom rodinu s dětmi poslali třeba na chaloupku, abychom slečnu 25 letou, která má ráda luxusnější místa, poslali třeba na zámek, nebo teď máme spoustu sportovců v rámci Amazing Places na kole. Měla jsem teď schůzku s Davidem Svobodou, olympijským vítězem v pětiboji, udělala jsem tam takové krásné fopa, ptala jsem se ho, jestli jezdí na koni, tak evidentně jezdí. A tak toho pošleme někam, kde mají koně, protože si dlouho nezajezdil, takže pojede někam, kde mají stáje. No vidíš, takže to no, hezky vyšlo, jako dotaz dobrý. Trošku icebreaker to bylo. Víte, proč ne? Jak to je, Sandro, u vás? Protože vy máte skupinu holek, která vlastně spadá pod Elite Bloggers, nebo Elite. A jak to tam funguje? U nás to funguje přesně, jak říkáš. Máme vlastně skupinu interních influencerů, což nám dává tu výhodu, že opravdu ty blogery, influencery, podcastery známe, víme, co se u nich děje, jaká je jejich cílová skupina, víme, na jaký spolupráce se hodí, co opravdu, aby cílili na ty lidi, pro který to bude dávat smysl, což vlastně přesně už zmiňovala Hanka, že to volej podle toho, že přesně rodinu pošlete někam do chaloupky, protože to dává smysl, protože předpokládáte, že tam má vlastně sledující, který mají rodinu, chtěli by někam vyjet. Takže to je taková asi v tomhletom naše výhoda, že opravdu ty svoje influencery nebo ty blogery známe a víme, co by se k ním hodilo a vlastně do jakých spoluprací je můžeme zařadit. Zároveň teda máme i nějaký externí, se kterýma spolupracujeme. Tam si myslím, že zase už jakoby máme v tuhle tu chvíli to portfolio udělaný tak nebo nastavený, abychom věděli, co se u nich zrovna děje, ke komu se co hodí, známe je, víme, jak fungujou. Takže spíš je to u nás touhletou formou, že my vyloženě jakoby, máme tam úzký vztah, vídáme se často, takže opravdu víme, jakoby, co je pro ně momentálně aktuální. Super. Já bych teď přešla zase zpátky k tomu cestovnímu ruchu. Mě asi zajímá, protože jak Elitky, tak hlavně Hani, ty přes Amazing Places můžete nějak posoudit, jaký to přináší benefity těm místům, těm lokacím, potažmo i klidně firmám, který se trošičku s tím cestovním ruchem pojí. Co jim to přináší tady těm lidem, kteří se spojí s váma? Hele, my tady chceme pracovat s tím online tvůrcem. Já musím říct, že Amazing Places hodně funguje na té vizuální bázi, na těch krásných fotkách, na těch videích, že ta místa prostě dokážeme krásně představit a samozřejmě musí být hezká, musí to být ta, která, za kterými my si stojíme a kam vlastně doporučujeme těm lidem jezdit. Ale musím říct, že ti influencři jsou takovým jako prostředníkem mezi tím místem a těmi fanoušky, respektive potenciálními klienty, potom, kteří na ta místa jezdí, že dokážou vlastně přirozenou formou to místo představit, ukázat, jak tam člověk stráví ten víkend, co tam všechno se dá dělat, jak to přesně vypadá. A je to tak, není to jenom prostě ta vozovka, suchá fotka, ale je to prostě nějaká online aktuální reportáž z toho místa, kde vlastně je vidět, že tam nejenom, že tam přijedou, že natočí, vyfotí to místo, že tam jako je hezká postel a nevím, venku bazén, ale že ukážou, jeli jsme tady na výlet, tady se dá dělat tohle, skvěle tady vaří, je tady wellness. A samozřejmě ukážou i třeba, i když je tam nějaký jako vozovka problém, nebo třeba nemůžete se mít s pejskem, můžete se mít s pejskem. Jsou to takové ty jako detailní informace, které těm našim fanouškům vlastně dají ten vhled do toho, jak to tam přesně vypadá a potom už si každý vlastně dokáže představit, jak se tam bude cítit. A na druhou stranu je to i takové zprostředkování nějakých emocí, protože dneska to cestování vlastně funguje na tom, že ti lidé chtějí jet s nějakým zážitkem. Už to není jenom tak, že jedou na Šumavu do Krkonoš, ale chtějí tam jako opravdu něco zažít a jet na nějaké hezké místo. Takže je to vyvolání trošku těch emocí a ukázání, no, tady jsme se cítili skvěle, tady se nám hrozně líbilo. A já ti ještě zastavím. Ve vašem případě klient kdo? No, klient je v podstatě to místo. Mm-hmm. To je v podstatě to místo, nicméně my nepracujeme úplně stejně asi jako, jako s nějakou klasickou firmou, že by nám řekli takovouhle kampaň chceme, tohle chceme docílit a takhle to uděláme. Samozřejmě, jak jsem říkala, snažíme se to napasovat na to místo, aby to dávalo smysl, ale všechna ta místa, která my vlastně máme v Amazing Places, jsou náš subjektivní výběr. Není tam nikdo, kdo by řekl, hele,
my si to tady zaplatíme, chceme být v Amazing Places a vy nám tady nějak jako zvyšte naše povědomí, přineste nám lajky, přineste nám klienty a fanoušky. Jsou to opravdu všechno místa, která my jsme navštívili, my je tam chceme mít a pak vlastně se jim snažíme jakýmkoliv způsobem pomoct, aby se jim prostě dařilo a aby se dostali do povědomí těch fanoušků. Takže když to shrneme v případě vašem, vy pomáháte vlastně tomu místu se zpropagovat, naučíte možná komunikovat, ukázat jim, hele, tady je cesta, tady můžeš získat přesně vlastně nový zákazníky a to pro ně následně vlastně děláte. Promujete je skrze Amazing Places. My je propojujeme, ale jak jsi správně řekla, tak my se vlastně snažíme trošku vzdělávat, takže pro ně děláme různé nějaké semináře nebo konzultace, jak vlastně na těch sociálních sítích komunikovat, aby to dávalo smysl, protože když tam pošleme influencera, který jim tam přinese tisíce fanoušků, tak je to jako hezký, ale když oni sami na tom na Instagramu, na Facebooku neumí komunikovat, tak vlastně oni celkem rychle můžou zase přijít a vlastně nedává to potom jako do budoucna. To ztratí a tak nějak to vyčpí. Sandro, já když to vezmu z našeho pohledu trošku toho agenturního, tak my vlastně vždycky říkáme, že výhoda toho influencer marketingu, protože většinou klienti přijdou a říkají, proč vlastně ten influencer marketing jako máme dělat, co je v tom za smysl, co jim to může přinést, tak my vždycky vlastně vysvětlujeme, že tam úžasně funguje ten vztah, že vlastně influencer je vlastně kamarád, že tam je vlastně takový virtuální přátelství, jestli to jak můžu nazvat. A to je jako neskutečně cenný. Já myslím, že když si to vezmete i ze svého pohledu, když vám něco doporučí třeba kamarádka, tak to pro vás asi dává větší smysl, než když to vidíte někde v inzerci, nebo kdyby vám někdo poslal tiskovou zprávu, tak asi to na vás jakoby působí jinak. Takže i v tomhle my se vlastně snažíme všechny ty spolupráce vést, aby byly přirozený, aby opravdu tam fungoval nějaký ten přátelský vztah. Je tam nesmírně důležitý, aby ten influencer byl vybraný dobře, aby to byl někdo, kdo umí komunikovat, kdo už tam má tu důvěryhodnost, protože přece jenom ta důvěryhodnost je jakoby základ toho všeho, že opravdu ty lidi vědí, že když tahle ta blogerka nebo instagramerka mi řekne, že tohle místo fakt stojí za to, tak vím, že jakoby si nevymýšlí, že to přesně není, jako se tady mluvilo o tom Bali, kde je tam vlastně zatím trošku jakoby jiný pohled, ale že opravdu je to někdo, kdo jakoby vám doporučí to, čemu sám věří a ví, že když vy tam půjdete, tak budete taky spokojený, protože ve chvíli, kdy vám asi řeknou, tohle je super, tam jeďte, vy tam potom půjdete a zjistíte, že to je naprostá hrůza, tak vlastně i ten influencer ztrácí najednou tu svoji důvěryhodnost a když to řeknu úplně upřímně, tak to vlastně může zabalit, protože už pak jakoby to nikam nevede. Takže v tomhle tom jakoby my říkáme, že to je obrovská výhoda toho influencer marketingu, že opravdu tam máte lidi, kteří mají tu cílovou skupinu, vědí, jak s ní komunikovat, mají tam tu důvěryhodnost a hlavně i jak vlastně zmiňovala Hanka, tak samozřejmě ten celý pohled nebo vůbec to místo vám můžou ukázat víc reálně, přirozeně, vzniká vám neuvěřitelné množství různorodého obsahu, kdy vlastně každý influencer je úplně jiný, každý tvoří jinak, každý fotí jinak. A pro vás vlastně jako pro klienta nebo kohokoliv, kdo nabízí ty dané služby, tak je to podle mě výhoda, že opravdu může získat jakoby spousta obsahu, který je ale různorodý. Takže asi tak. A tím jsme krásně navázali vlastně na jinou formu reklamy, na jiný média, které existují, stále se používají, už tištěná forma reklamy, televize. Jaký jsou tam, jestli máte porovnání, David, třeba o výsledky, jaký je tam výsledek toho influencer marketingu, potažmo teda spolupráce s blogerem, online tvůrcem a třeba těch už starších forem médií, reklamy? Pro nás je to asi trošku náročnější, protože samozřejmě v marketingu se vždycky berou čísla, je potřeba jít. A teda jak to bylo s těma číslama, jaký byl dopad a teda kolik lidí se to koupilo. Což u toho influencer marketingu je trošku složitější, protože přece jenom influenceři, blogeři fungují na bázi nějakého brand awareness, to znamená, že opravdu spíš zvyšují to povědomí o té dané značce, místu a podobně. Nicméně jsou tam určitě daný nějaký faktory, podle kterých my to můžeme měřit. Můžeme měřit, na kolik lidí cílej, kolik lidí se třeba prokliklo potom na tu danou stránku. Takže jakoby těch způsobů i u toho influencer marketingu je poměrně dost, jak potom změřit nějakou tu úspěšnost, i když to se většinou musí vyhodnotit potom ten klient místo sám, jakou to pro ně mělo odezvu. Ale asi tak. Asi i z toho, co už jsi zmínila vlastně, že je to jiná forma komunikace, která je jakoby jako přítel, jako když přijde mamča domů a řekne mi, hele Veru, tam je to fakt super, ta pekárna, tak tohle je jenom určitě vlastně přes ten online. I ta forma toho předání, protože přece jenom každý influencer komunikuje nějakou formou a ví, jak vlastně s tím svým publikem
komunikovat, jak jim ty věci předávat. Občas se nám stane, že třeba přijde klient a řekne, tak já bych chtěl, aby v tom postu bylo přesně napsané tohle, aby ta fotka byla takováhle, a my říkáme, vždycky vlastně vysvětlujeme, že takhle to nefunguje, protože jakmile vy vkládáte ty slova do úst toho daného člověka, tak to nikdy nebude působit přirozeně. A vlastně to už se zase trošku opakuju, ale opravdu to gro toho influencer marketingu je v tom, že ty influenceři komunikují svým způsobem, který vědí, že funguje, vědí, že ty lidi je takhle znají, a je potřeba jim opravdu v tomhle tom nechávat tu jejich kreativitu, aby se tam dokázali jako vyjádřit podle sebe. Volnou ruku, ať tvořej a věřit jim a vložit jim tu důvěru. Určitě. Maximálně můžete dát jako nějakou linii, kdy řeknete třeba dobře, zaměřte se na tohle, ale potom to opravdu jakoby nechat na nich a nechat to v jejich rukách. A možná vlastně, co se mi moc líbí, i když já mám nějakou spolupráci, tak jako brainstormovat vlastně společně, určitě, snažit se najít nějakou formu, která natchne v obě dvě strany. A většinou, když jako, ať už je to firma, služba nebo ta agentura, se jakoby vlastně otevřou té schůzce a řeknou, hele, pojďme jako tvořit, nás to baví, pojďme něco vymyslet, tak vznikají moc hezký věci. To určitě. Poskytnout jako minimálně nějaký brief, přesně jak jsi zmiňovala, od kterého se prostě ten influencer může aspoň odrazit, ale zase nemu dávat přímo jakoby hranice, slova, který limity má použít. Jasně. No, to, co jsi teď zmínila, si myslím, že je hrozně důležitý, když to každý udělá podle sebe, ale v návaznosti s tím klientem v nějaký spolupráci, protože to se určitě jako na sociálních sítích všímáte, když to někdo tam hází jak Baťa cvičky, tak je to, už vás to prostě nebaví, je to všechno stejný, už tam není žádný nápad zatím, ale jsou lidi, kteří fakt jako umí dělat krásně, zajímavě, pořád vás to baví, je to vtipný, je to zajímavý, a o to víc vlastně se k těm influencerům vytvoříte nějaký bližší vztah. A pak vlastně to, ta v uvozovkách reklama potom jako daleko líp funguje. Ale já musím navázat tady na Sandru, když vlastně říkala, že ten influencer marketing není až tak úplně dobře měřitelný. Já mám třeba zkušenost vlastně i ve spolupráci s médii, jako tištěnými, případně online. A my s řadou z nich spolupracujeme, vlastně ta naše místa se tam objevují, a pořád pro řadu z nich je ten print vlastně jako strašně důležitý. Možná je to nějaká prestiž, že se prostě vezmu si ten časopis do ruky, teď si to prolistuju, můžu to někomu ukázat, ano, my jsme se tady jako objevili, ale měřitelnost printu je úplně nulová v podstatě, si myslím, nebo velmi, velmi nízká, protože tam opravdu, když si dáte inzerát do jakéhokoliv časopisu, tak pak z toho zjistit, kolik lidí se ten produkt koupilo nebo nekoupilo, je hrozně obtížný. Ale my vlastně, když pošleme někam influencera, blogera nebo sami vlastně dáme nějaký příspěvek o nějakém místě, tak tím, že jsme s tím, že těch míst máme hrozně málo, je to opravdu jako úzká skupina, tak jsme s nimi jako v neustálém kontaktu a víme potom okamžitě zpětnou vazbu, že tam opravdu ty nárůsty jsou, třeba vyložení těch rezervací, že tam ti lidé volají, píšou, mají o to zájem, takže to vidíme vlastně i hned, ale je to vždycky jako o té komunikaci s tím klientem, respektive s tím místem naším. Samozřejmě fungují nějaké věci jako promokódy, které jsou úplně jako měřitelné, nějaké prokliky na weby, ale my s tím úplně nepracujeme, většinou prostě se spoléháme na odezvu od toho místa, jestli jsou prostě s tím spokojení nebo ne. Já chci vlastně dodat k tomu tématu ze strany toho tvůrce, že je opravdu super, že v tom online se to jednoduše měří, i já vidím okamžitě tu zpětnou vazbu, protože vlastně samotný Instagram díky tomu, jak se vyvinul za poslední dobu, jakékoliv vlastně označení nějakého místa, okamžitě vidím, jestli na to lidi klikli, okamžitě vidím, jestli klikli i na profil, to znamená, můžu udělat jednoduchý print screen a říct, helejte, teď mám prostě, muselo jako přijít 500 lidí za ty dvě hodiny, takže pokud už třeba vás vlastně nesledujou a je tam něco, jako že se něco stalo a vlastně nerostou čísla klientovi, tak se může stát právě to, jak jste říkali i a zmiňovali, klient musí být připravený na to, že i on musí nějak vypadat, nějak působit a umět komunikovat. Přesně tak. A my jsme třeba, uvedu tady jeden konkrétní příklad, dávali jsme, no, vycházela nám loni ročenka Top Amazing Places, první vydání, vlastně den, kdy to vyšlo, respektive ještě teprve to jako mělo být na stáncích, tak nám volala hned paní majitelka jedné chalupy, kolik má, jako, jak má ohromné číslo prostě rezervací, že všichni píšou, že jí tam drnčí telefony a že to euro, že je to jako super. My jí říkáme, no ale to teprve jako dneska vyšlo. My jsme pak zjistili, že jsme dali ten post na Facebook. A bylo to díky tomu postu na Facebooku a vlastně to, ta ročenka je taková jako celoroční záležitost, kdy to ty lidi mají prostě na stole, můžou si tím listovat, ale určitě to nebylo, nebo jsme si 100% jistí, že to nebylo těmi Top Amazing Places, ale opravdu to bylo tím postem na Facebooku, a tam jsme přesně, jak říkali, jsme viděli prostě, kolik lidí na to kliklo, kolik lidí šlo k ním na stránky, takže tam ta měřitelnost je daleko lepší.
Je pravda, že k tomu bych možná ještě doplnila, že to jste asi přesně vystihli, že opravdu ten pořád jakoby ty influenceři mají tu zpětnou vazbu a opravdu vidí, jak jim na to ty lidi reagují, že kolikrát nám vlastně holky v týmu říkají, no mě teďka psali a ptali se na tohle a můžete to upřesnit a je tam i ta zároveň jakoby ta okamžitá zpětná vazba a ta komunikace, kde se ty lidi můžou nějakým způsobem doptávat, zjišťovat teda, a jaký to bylo, je to vhodný třeba pro mě nebo a můžu tam jít s rodinou. A tohle je jakoby úžasný, že opravdu máte tu možnost, aby ta komunikace probíhala okamžitě, což třeba u ostatních médií taková možnost není. My vždycky to i srovnáváme třeba, když někdo říká, a kolik teda zvládnete jakoby toho prodat, když to bude tady na tom profilu. Ale to se prostě říct nedá. My vždycky říkáme, to máte jako s billboardem, taky neřeknete, kolik lidí to vidělo a kolik lidí na základě toho žijelo okolo, se to vlastně pořídilo. Takže v tomhle tom je pravda, že aspoň u těch sociálních sítí ta měřitelnost je, že je vidět minimálně ten dosah nebo nějaká ta interakce a jak lidi na to reagují. Super. Já teď mám dotaz přímo na tebe, Sandro. Týká se nějakého vývoje, protože já bych se chtěla dotknout toho, že je teď nějaký trend, že byly i trendy v oblasti vlastně tvorby online tvůrců. Oni tvořili hodně lifestyle, frčí pořád bych řekla, fashion, to byl úplný booming, že jo, vaření. Je teď nějaký odvětví, který třeba vy predikujete do budoucnosti, že bude, takže kdybych to teď trošku ještě otočila na ty tvůrce, třeba tu někdo sedí a říká si, já bych jako laškou s tou myšlenkou něco tvořit, ale jako co teda jako pofrčí. A teď cestování vnímám, že to hodně je a spousta lidí, kteří se věnovali za mě třeba věcem, kterými nejsou úplně, jak nic mi neříkají, tak teď najednou cestujou a chtějí jakoby sdílet zážitky. Je tam něco, co vidíš do budoucna, že se bude, jakože tam nějaký vývoj? Pravda je, že jak se zmiňovala, že dřív to bylo hodně vlastně kategorizovaný, že byl opravdu food blog, byl mama blog, byl beauty blog, tak teďka opravdu spíš se to míří do toho stylu, že tam předávají trošku z nějaký skupiny nebo z nějakého tady jsme tady už trošku nastěňuje začátku, kdy zase ty lidi mají možnost ty svoje myšlenky předat jinou formou, protože samozřejmě to mluvené slovo zase jim dává jiné možnosti, můžou to zase předávat trošku jinak. Ale opravdu těch témat si myslím, které ještě nejsou jako dotknutý a kde jsou pořád ty možnosti je poměrně dost. My třeba máme v týmu teďka podcasterku, která má podcast Pejskárium, kde opravdu mluví jako o psech, o výcviku, teďka měla téma množírny. A mě by třeba dřív nenapadlo, že jako se dá i na takový téma tvořit opravdu jako, nebo mít tam nějaký velký zásah, ale opravdu to je tak jako oblíbený téma. Že si myslím, že těch možností, co jakoby můžete tvořit, je spousta a záleží jenom, co je nějakým vaším koníčkem nebo k čemu máte vztah a co vám dává smysl. A možná bych řekla, že jsme tady trošku malinko jakoby vlastně opožděný vždycky, takže když se podíváš do zahraničí a mrkneš, co zrovna frčí, tak se můžeš jako připravit na to, co pofrčí tady. My máme tu výhodu vlastně, že spoluzakladatel firmy je z Norska, takže my se trošku jako inspirujeme ze Skandinávie, kde opravdu jsou 3 roky napřed a my přesně vidíme, který ten trend vlastně přichází. Tam podcasty to už je něco, co funguje. Rok, dva je to jako obrovská forma, kdy každý prostě má podcast, tam dokonce influenceři, je tam jedna influencerka, která dokonce má větší vliv než samotný premiér, takže tam opravdu je to už jako úplně trošku někde jinde, ale takže my se snažíme trošku jakoby vnímat, co v tom zahraničí funguje, protože většinou, nebo minimálně do téhle chvíle se nám to osvědčilo, že to dřív nebo později přijde i k nám a teďka to jsou ty podcasty, bych asi řekla. Byla hrozně ráda, kdyby tady byl někdo, kdo bude mít větší vliv než premiér. Tak to, politika dneska ne, přátelé. Nicméně, pojďme se tak jako hezky odbočíme k profesionalitě a k tomu vlastně, jak vy vnímáte práci s těmi tvůrci, jestli jsme vůbec my, já do té skupiny patřím, jestli jsme jako ready na vás, jestli jsme připravení na to se postavit tomu čelem a říct, aha, to je jakoby ale už práce, nebo musím odvést nějaký výkon a nějak se k němu postavit. Jak se chovají, možná to i zhodnoťte klidně s tím, jak to bylo předtím, blogeři a online tvůrci, když s nimi vlastně jdete dělat nějakou tu kampaň, jsou profesionální? Já musím říct, že to za poslední roky ohromně zvedlo, ohromně se to zlepšilo. Já jsem byla loni v Ostravě na skvělé konferenci T-Bex, vlastně tam byli travel blogeři z celého světa a tam jsem teda zjistila, že to může fungovat úplně jinak, že jako profesionalita světových blogerů je úplně někde jinde a k těm kampaním se staví opravdu profi, a dělají návrhy, dělají potom samozřejmě vyhodnocení, což u nás v Česku úplně není jako standardem. Já vím, že v Elite Bloggers tohle jako dělají, já jsem za to hrozně ráda, že se někdo k tomuhle takhle postavil profesionálně.
profesionálně, ale v Česku vlastně občas vidíte i na Instagramu lidi, kteří prostě cokoliv propagují, ale jsem si jistá, že tam pak jako nějaká návaznost jako není. A tam opravdu většina těch zahraničních blogerů, jak ale z celého světa, to není jenom jako Amerika, nebo jak tady říkala Sandra, třeba Norsko, nebo ty severské státy, ale opravdu všichni to měli navázaný, takže je to opravdu práce, je to jejich jako full-time job a staví se k tomu tak, jakože chtějí opravdu tomu klientovi pomoct. Což si myslím, že je opravdu klíčová věc, pokud už to dělá člověk profesionálně, za prvý dělat teda to, co vás baví, aby to bylo přirozené, aby to jako dávalo smysl těm vašim sledujícím, ale pokud už teda jdete do nějakých spoluprací, které jsou většinou placené, tak opravdu je tam klíčová ta věc, aby to dávalo pro toho klienta smysl. Mm-hmm. Takže to si myslím, že se do Česka postupně dostávalo, opravdu se to jako hodně zlepšilo a už i ta naše práce s těmi blogery se hodně zprofesionalizovala a takové ty věci, opravdu chci jet jako na dovolenou, už jako odpadly a většina těch našich jako influencerů, kteří jsou kolem nás, kteří s námi jezdí pravidelně, to berou jako práci. A já musím říct, že to opravdu jako práce je, že spousta lidí si myslí, že prostě někam pojedete, no, užijete si tam víkend a uděláte z toho pár fotek, dáte to na Instagram a jako čau, ale ne. Já když sama jako někam jezdím, já se tomu snažím vyhýbat, jo, ale my samozřejmě jako s týmu taky jezdíme, já občas se tomu jako nevyhnu, že taky jako ten obsah dělám na tom místě, myslím si, že je to fajn, že jako i my vlastně ten obsah si děláme vlastní, tak musím říct, že jako vůbec strčit takhle ten telefon před sebe a namířit to a říkat tam něco, je jako první šílená věc, pak najednou vidíte, jako jak tam vypadám, jako nějaký filtry občas, abych jako vypadala líp, pak vidím, jak mám ten jeden koutek, mi jde nahoru hrůza, ale vlastně podat to tak, aby to pro to místo bylo jako zajímavé, abych vlastně nalákala ty fanoušky na to místo, abych to jako podala tak, jak se má, tak fakt jako to chce hrozně přemýšlení a já fakt strávím jako 2-3 hodiny jenom tím, že jako vymýšlím, co kde vyfotím, jak to natočím, jestli venku prší, jestli to bude vypadat dobře, jestli půjdu do wellness, takže já pak jako vstávám 7 ráno, abych zaběhla do bazénu, už tam ještě nikdo není. Je to jako je to náročné, to samozřejmě jako práce, která nás hrozně baví, jako nemůžu si rozhodně stěžovat, ale je to práce. Sandro, jak prohodnotíš profesionalitu? Já to musím asi úplně potvrdit, ale myslím si, že v dnešní době opravdu už ta profesionalita nebo vůbec ten level je na úplně jakoby jiný bázi a opravdu jsou influenceři, kteří se tím i živějí, takže vlastně je i v jejich zájmu, aby to dělali opravdu dobře, aby se tomu věnovali. Přesně jak i zmiňovala Hanka, tak opravdu my máme blogerky, které vlastně říkají, já sice jedu na dovolenou, ale já tam vlastně celou dobu musím přemýšlet nad tím, abych ten obsah vytvořil, abych to udělal tímhletím způsobem a opravdu si myslím, že často klienti říkají, že je to vlastně jako jedna fotka, tak to můžete udělat jen tak, to ani jako nemusí být placený, když to je vlastně jako, co vás to nic nestojí. Mm. Ale opravdu pro toho influencera je to spousta času, aby to udělal hezky, aby to bylo kvalitní, opravdu nad tím musí přemýšlet, často to zabere. Máme tam opravdu blogerky, který jako s fotkou stráví 2 hodiny kvůli tomu, že to musí vymyslet, nějak to naaranžovat, aby jim to tam sedělo, vymyslet k tomu ten popisek, aby to dávalo smysl. Takže myslím si, že v dnešní době je spousta influencerů, který opravdu jako za to stojí. Samozřejmě, ale na druhou stranu ten trh je v dnešní době i tak jako trošku převršený, takže je potřeba vybírat opravdu ty influencery, kteří jako vědí, co dělají a právě to berou i profesionálně, aby se vám nestalo, že během spolupráce vám vlastně napíše, anebo víš co, tak já už od toho odstupu, mě už to dělat nechce a samozřejmě pak jste jako v takový prekérní situaci, takže zase jako se možná budu v tomhle opakovat, ale je potřeba vybírat influencery, kteří už to berou vážně, berou to opravdu jako svoji práci, jsou zodpovědní a tvoří to i s nějakým prostě větším cílem, smyslem. Jo, vědí, proč to dělají. Tak. Tím možná navážu ještě na Hanku dotaz. Mě by zajímalo, jestli se vám stalo, že jste si vyslali na to místo někoho, kdo nebyl dobrý. Kdo to třeba, když jste museli třeba zastavit to, něco se dělo, protože vkládáte tu důvěru, ale potom někdy se stane, že to není úplně vončo. Stalo se nám to, ale my jsme sami úplně do toho jít nechtěli, protože samo místo jedno si vytipovalo jednu blogerku, kterou tam vyloženě jako mermomocí chtěli, tak my jsme jí poptali, domluvili jsme to všechno a ona měla, nevím, 300 tisíc sledujících, prostě obrovské číslo, takže oni si mysleli, že ta čísla jim vlastně přivedou ty fanoušky, že to, že tam prostě přijede takováhle hvězda v uvozovkách, že jim to hrozně pomůže, ale ten obsah byl úplně na nic. Mm. Jako fakt to nebylo to hezký, vůbec to jako nevypadalo dobře. Oni si nám pak sami stěžovali z toho místa, ale prostě sami jí chtěli. Takže my jsme tady byli z obliga, my jsme na to upozornili, že ne vždycky jenom ta čísla jsou to, co jako hraje roli. Super. Tomu se možná taky dostaneme, ale potom vlastně
té slečně bylo, nevím, 19, 20 a to místo tam stojí noc kolem 4,5 5 tisíc. Takže úplně se nejsem jistá, jestli to jako... Správně zvolená cílovka. Jestli ta cílová skupina byla správná, možná 15-leté slečny to budou kupovat maminkám jako navíc, nevím. chtěli úplně jako docílit, ale prostě nefungovalo to. A my víme, že s touhle blogérkou byť jako svoji práci určitě dělá dobře, ale prostě cílí někam jinam, tak jako s ní v rámci těchto těch věcí nebudeme spolupracovat. To místo to doufám taky pochopilo a pak jsme se tam snažili napasovat někoho, kdo prostě dává větší smysl. A myslím si, že po druhé už to dopadlo jako daleko líp. No, takže vlastně to, já myslím, to že chceme všechny ono, no. říct to samý. Není to o číslech, je to často i o tom, že to můžou být vlastně, jak se nazývají mikroinfluenceri a makro. Takže to může být člověk, který má menší číslo, ale s jistotou víme, že cílí právě v oblasti cestovního ruchu, tudíž asi, když prodáváš batok na cesty, tak to bude nejlepší volba, nežli třeba někoho, kdo má sice milion, ale jako mluví o všem. Jo, že ten může prodej může být úplně jiný. A to je přesně ono, proč se jakoby občas spousta klientů nebo firm vlastně spálilo, že říkali, ale mě ten influencer marketing nefungoval. Já jsem prostě tam měl blogera, měl jsem tam nějakého influencera, ale nemělo to ty výsledky. A přesně si myslím, že to je tenhle ten důvod, že ho vlastně nevybrali úplně moudře, že možná se dívali na ty čísla, nehodnotili to úplně jako z nějakého toho hlubšího pohledu, aby to k němu sedělo, aby tam měl tu cílovku, protože přesně někdo, komu je 18, možná, že si to může dovolit, ale prostě předpokládám, ta cílová skupina není někdo, kdo bude dávat přesně 4 000 třeba za noc. Tam to jakoby asi v tomhle tomu se dává smysl. Tak to jsi mi krásně odpověděla vlastně na poslední nebo předposlední otázku, co byste poradili značce, takže já myslím, že tady je důležitý správně volit to influencera, opravdu si udělat research, nebo jste tu vy, jste, buď jak agentura, nebo zase ta druhá strana tady haní. Ale myslím si, že je i důležitý, jako, aby si to místo, respektive ta značka potom řekli, jako čeho chtějí dosáhnout. Že nejde jenom o to, jako, jestli chci lajky na Facebooku a na Instagramu, nebo chci konverze, chci reálně prodávat, anebo chci třeba jako hezký obsah, se kterým pak můžu pracovat dál, tak si tam pozvu prostě dobrýho fotografa, který mi udělá hezký fotky a třeba se domluvíme, že mi je poskytne nebo prodá a já si je pak budu používat na těch sociálních sítích. Pokud mi jde jako o lajky, no tak můžeme udělat soutěž, tam jako budou mít 4 000 sledujících, ale jestli potom kolik z nich si jako reálně tu rezervaci udělá, už je jako druhá věc. Ale jestli jim jde o nějakou jako dlouhodobější kampaň, vlastně dostávání se do povědomí, tak je vždycky hrozně důležitý právě ta cílová skupina toho člověka. A já bych to teď jenom na závěr otočila, co byste doporučili tvůrcům nám? Něco, co byste jim chtěli říct nahlas a říct, ale takhle jo, potřebujeme od vás tohleto, aby to fungovalo třeba, protože máte jak tu zpětnou vazbu od těch firem, tak vy jste ten střed té komunikace s náma, co byste nám doporučili? No to možná bude znít trošku jako kliše, ale opravdu my jakoby všem, když mluvíme s nějakýma influencerama, tak vždycky říkáme, hlavně to dělejte proto, že to prostě máte rádi, že vás to baví, dělejte to srdcem. Vím, že to zní opravdu jako kliše, ale ono je to v závěru jako to nejdůležitější. Když to vezmu z marketingového pohledu, tak tam bych jim asi radila, aby si vybírali pečlivě ty spolupráce, aby nepřijímali všechno jenom proto, že abych tam teda něco měl, protože opravdu ta důvěryhodnost, tu má člověk jenom jednu a je potřeba nad tím i v tomhle tom ohledu přemýšlet. Takže opravdu si dávat na to pozor, vybírat si, s kým spolupracuju. Když už s někým tu spolupráci navážu, tak opravdu být profesionální, protože je to práce, je tam nějaký vztah, klient a vy, takže opravdu je potřeba to brát vážně a splňovat nějak ty podmínky, na kterých jste se domluvili. Ale opravdu dělat to, protože vás to baví a že to máte rádi, protože jinak to nefunguje. To je pravda. Já asi se Sandrou musím než jenom souhlasit, ale ještě bych tomu dodala, hlavně u nás, vlastně, když ti lidé jezdí na nějaké hezká místa, nějaké pobyty, tak aby si to užili, protože ono je to na tom hrozně znát. Pokud tam jako jedete, jste jako z Pruzelí, teď jedu z Prahy 4 hodiny, do Brna, hrůza, D1, chápu, ale prostě musíte si to jako užít. Musíte prostě, jako primárně je to prostě zážitek pro vás a vy ho potřebujete jako předat těm fanouškům, takže prostě zůstat přirození, užít si to. A co bych asi ještě taková jako jeden detail, který je tam u nás, klidně si jako nebát si říct o nějaké jako službě navíc, protože my se s tím jako občas setkáváme, že ta místa prostě nebo že ti influenceri vlastně tam jako mají jenom to ubytování, nic navíc, ale pak ten obsah z toho není tak zajímavý třeba, takže klidně prostě říct nám, my tam jako domluvíme cokoliv vlastně je možný a pak jako ten obsah je z toho daleko lepší. A zase možná k tomu bych jenom doplnila, že potom je ale potřeba, aby ten
ty služby navíc byly jakoby dostupné i pro ty lidi, kteří tam potom pojedou, protože občas se třeba stane, že ten influencer si představuje něco jakoby extra navíc, ale pak tam opravdu jede ten jeho čtenář a řekne, ale oni tohle jako normálně neposkytují. A pak je to přesně zase takový to, jakoby, že si pak lidi říkají, tak co mi to tady doporučuje, když vlastně to tak vůbec nefunguje. Takže zase držet se nějakých vlastně těch hranic, kdy opravdu to má i pak ten zákazník nebo ten váš čtenář, kdo tam pak třeba pojede na to vaše doporučení. Já už jsem se i párkrát setkala s tím, že jako se tam o mě starali daleko líp asi než o ty ostatní hosty, co se mi stalo asi na dvou místech a musím, že to nebylo příjemné ani pro mě, ani jako potom ve výsledku, ale byly to místa, které jako nemáme v Amazing Places, který jako já tam všude jezdím na obhlídky, vlastně zkouším to, takže někdy jako když vědí, že my přijedeme, tak je tam opravdu jako special care a není to vždycky úplně jako ideální, takže já všem jako říkám prostě jako jsem normálně. Tady jako normální normálka. Host, úplně prostě normálně, jaká krauzová přijela, tak jako každý nějaký obyčejný pokoj, ale jako chce to přesně zachovávat si tuhletu jako rozumnou hladinu. Super. Já bych přišla na dotazy z publika, jestli tady nějaký máme, jestli byste prosím mohli zvednout ruku a my vám přineseme mikrofon a můžete se na cokoliv, co vás zajímá, zeptat právě teď tady holek, takže chopte se té možnosti a jestli teď teda můžete, kdo má dotaz, tak jako pomalu vyjet rukou nahoru, jestli teda někdo má. Máme tu nějaký dotazy? Tak já se třeba zeptám. Mě by zajímalo jako influencer versus klient a cena. Jak se jakoby, jak často, nebo respektive takhle, podle čeho tvoříte tu cenu vy a podle čeho si myslíte, že by měl tvořit ten influencer? Slyšeli jste mě nebo? Jo, slyšeli. Já to teda vezmu asi za agenturu. My na to máme přímo algoritmus, kde vlastně dáváme dohromady trošku víc čísel, protože v dnešní době už se přece jenom nedá řídit jenom tím, tenhle ten Instagramer má takovýhle počet sledujících, ale bereme tam v potaz různý čísla, jako je dosah, jako jsou interakce. Takže my vyloženě jako agentura máme nastavený algoritmus, podle kterého to počítáme, kde vlastně dokážeme teda říct, že za tolik příspěvků bude cena taková a taková. A upřímně věřím, že jakoby takhle je to možná správná cesta, nebo že člověk by měl být transparentní, protože často se třeba stává, že influenceři dávají cenu podle toho, jak se jim zdá jakoby ta firma, když to řeknu úplně upřímně, že řeknou, tohle je velká firma, tak tam by měla být cena taková, tahle je menší, tak tam bude cena taková, ale v závěru vlastně ten vztah nebo to, co tam potom proběhne, je totožný. A nemělo by to být úplně braný třeba podle toho, jak velká je ta firma, ale opravdu reálně podle toho, jaký dosah má ten influencer a na koho dokáže zacílit. To je, ale podle mě právě ten influencer prodává ty dvě věci. Prodává tu tvorbu a pak prodává ten svůj dosah. A jakoby pak, že jo, je hrozně těžký tohle to podle mě jako nějakým způsobem nastavit, protože vy jste sama řekla, že třeba print je v podstatě nemožný nějakým způsobem dohled, jakoby dopočítat, ale pořád je to jedna z nejdražších forem. To je pravda. Pro jakoukoliv firmu. A já plácnu třeba já, když udělám post pro někoho, nebo Verča, nebo jakýkoliv jiný influencer, tak může mít třeba 10x větší dosah než nějaký ten print. To určitě. A vy vlastně, ale pořád jako jsou ty klienti ochotní zaplatit víc do toho printu, než tomu influencerovi. A pak je právě podle mě docela takový jako nemilý bitevní pole. Určitě, no. A do toho ještě teda si můžu pokračovat, jenom že do toho potom přibývá tý konkurence a my máme třeba v Travelu štěstí, že si cenu jako netáhneme záměrně dolů, ale třeba fashion blogerky už tu cenu pak stáhly toho influencera, stáhly tak strašně dolů, že jakoby pak je hrozně těžký v tomhle s tom fungovat, že jo? Já si myslím, že tady je jako obrovská konkurence, že v těch médiích, jako v těch printových, v těch kvalitních není taková konkurence a pořád je to taková možná staromódní, nějaká zastaralá forma té inzerce, na kterou jsou jako ty velké marketingové týmy zvyklí a jsou ochotní do toho dávat a opravdu v těch korporacích to funguje tak, že mají budget a mají budget na print a oni ho do něj jako dají, aniž by někdy úplně řešili, kolik peněz jako jim to potom ve výsledku přinese, ale prostě je tam nějaký nastavení zhora a takhle se to řeší, ale ten influencer marketing pořád minimálně jako v Česku je taková jako nová forma té reklamy, na kterou si
postupně jako ty firmy zvykají a teprve vlastně zjišťují, co jim to může přinést a rozhodně nejsou ochotní do toho investovat takové prostředky jako právě do toho printu nebo i do těch billboardů, což mě jako přijde jako částky za billboardy přijdou úplně jako neuvěřitelný, ale nevím, opravdu jako nemůžu ze své zkušenosti říct, jestli ty auta, které kolem nich jako projedou, jestli opravdu si to nějakým způsobem do té hlavy jako uloží a potom si třeba jako na tu značku vzpomenou, když ten člověk něco řeší. Možná to takhle funguje, nejsem si tím úplně jistá, já třeba takhle asi úplně nefunguje, když možná taky by mi to někdo jako řekl, že jsem si něco koupila podle toho, že jsem to viděla na dálnici, ale myslím si, že opravdu ten influencer marketing je prostě úplně jako nová forma a tím, že těch jako kvalitních influencerů taky není vlastně tolik, ale jejich ve výsledku jako všech je taková spousta, že odlišit z nich ty kvalitní je dneska daleko těžší, než si říct, budu inzerovat Mladý frontě v Euru, v tomhle lifestylu, v Cosmopolitanu, Harper's Bazaaru, nebo půjdu do nějakých, já nevím, nechci tady nikoho hanit, ale do nějakých jako jiných printů, které třeba nejsou jako tak kvalitní, tak tam už je to za ty roky prostě se nějakým způsobem vyprofilovali, ale ty influencři, jestli si vyberete Leoše Mareše, nebo si vyberete nějakého mikroinfluencera, tak možná obojí vám může přinést úplně tu stejnou službu a za obojí ale zaplatíte úplně jinou částku. Já možná jako doplním vlastně, je tady vůbec nějaký centrum, kde řekneme, tohle je cena za dosah. A je jako jedno, jestli to uděláš skrze to nebo to. Je něco, z čeho vy takhle čerpáte, nebo taky tak trošku jako se učíte vlastně v tom chodit, v tom influencer marketingu? Tím, že je to opravdu, jak už bylo řečeno, jako poměrně nová forma, tak my jsme to tady vlastně, e-bloggers je na trhu nějaký 4 roky, takže jsme to trošku nastavovali jakoby od začátku, sami jsme vlastně hledali, co je ta správná forma. A jenom musím souhlasit, že mně vlastně taky přijde zvláštní, že některé média jsou mnohem dražší, ale třeba ten dosah tam není takový, jako my opravdu reálně víme, že ten influencer má. Je to pro nás taky občas takový, jako že s tím bojujeme. Nicméně na druhou stranu opravdu je to zase něco, co je nový, sice už na tom trhu to je teďka nějakou dobu, ale pořád se to formuje. Abych, že možná je to poslední 2 roky, kde se to fakt začíná víc profesionalizovat. A jediné, co vlastně pro to můžeme udělat my jako firma, je to, že se snažíme trošku edukovat. Máme různě workshopy jak pro influencery, tak i pro ty klienty, kde jim opravdu vysvětlujeme nejenom ty výhody toho influencer marketingu, ale vlastně i to, že opravdu ta investice, kterou oni do toho dají, tak je pro ně nějakým způsobem vratná, nebo dokážou si vyhodnotit, proč to tak funguje. A myslím si, že jenom otázka času, než jakoby influencer marketing bude braný ještě víc jako ta klasická forma, do které opravdu je potřeba investovat. Ale když to vezmu v porovnání, kdy jsme tady začínali, tak teďka je to jakoby mnohem víc rozvinutý. A opravdu firmy už si vyčlenují budžety, už plánují dopředu na rok, kdy aby tam měly tu spolupráci. Takže si myslím, že ten influencer marketing do budoucna bude ještě víc oblíbený. Možná, že pak bude i v budoucnu možnost, aby třeba se to trošku překlopilo a byl třeba dražší než jiný média, protože věřím v to, že si to jakoby i ty lidi, kteří to tvoří, zaslouží, protože je to spousta času, je to fakt 24/7 a ty dosahy tam jsou, takže v tomhle tom je to takový, ale chápu to, no, je to takový prostě zrádný. Máš tam ještě něco, Krištofe? Tak já bych se o tom... Pak půjdem na kafe, půjdem na vietnamský, jedno dáme kap. Máte ještě někdo, prosím, dotaz, poslední možnost se holek tady zeptat na něco, co vás zajímá oblasti influencer marketingu. Kde vidíte největší dosah? Kde vidíme největší dosah? Já to jenom zopakuju, asi aby jsme to měli i v tom záznamu. Tam asi jakoby, zase když teda budu trošku mluvit z toho agenturního pohledu, tak v dnešní době je strašně oblíbený Instagram. Myslím si, že důvod je jasný, je to prostě forma, kde ty myšlenky jsou předaný rychle. Člověk tam nejenom může vidět tu fotku, která už mu vlastně vypovídá o tom, co ten daný autor chtěl tím říct, zároveň je tam popisek. Funguje to rychlou formou, lidi to dokážou i rychleji vstřebávat. Nicméně my trošku se snažíme, aby ani ty ostatní platformy nezapadly, protože si myslím, že každá má svoje kouzlo. U blogu to může být to, že opravdu ta dohledatelnost je třeba 3 roky zpátky, kdy vidíme, že reálně ty lidi chodí na články, které ale byly vydané nějakou dobu už předtím. Oproti tomu Instagram, tam je asi trošku jeho nevýhoda je ta, že ta fotka jako taková se říká, že je opravdu aktivní nějaký 3 dny, potom jakoby pomalu zapadá. Takže já si myslím, že ideální forma je nějaká kombinace, trošku tam zvolit, klidně investovat do blogu, do YouTube, do podcastu, doplnit to tím Instagramem. Takže asi bych jakoby neřekla, že ta jedna jediná je ta správná forma, i když upřímně v dnešní době ten Instagram je poměrně dost oblíbený a myslím si, že patří mezi takový ty top platformy, kam v dnešní době jakoby i ty klienti
chtějí investovat. Já souhlasím se Sandrou, Instagram rozhodně vede, ale my si pořád ještě hodně držíme náš Facebook, protože tam jsme vlastně před 5 lety začali a tam máme dneska nějakých asi 190 tisíc fanoušků a tam pořád jako hodně, oni jsou na to zvyklí, oni jsou zvyklí na ten obsah, který my tam pravidelně dáváme a na ten hrozně hezky reagují. A musím říct, že třeba když máme nějaké úplně nové místo, které teď se postaví nebo za měsíc bude otvírat a dáme ho na Facebook, tak to má lepší dosahy než třeba na Instagramu. Super. Tak jo, tak já vám dámy moc děkuju. Děkuji, že jste přijali pozvání, že jste si na nás udělali čas. Já doufám, že těm z vás, který zajímal vlastně influencer marketing, to něco přineslo. Teď máte volno, můžete si jít dát něco dobrého a sejdeme se tady opět ve 12.15, kde tady bude Péťa Jirglová, která vydala knížku Letuška z ekonomy a ta si pro vás připravila povídání. Takže se na vás budeme těšit a ještě jednou moc děkuju. Děkuji. Děkujeme. Taky děkujeme.